začali o mě říkat, že jsem proruská. Dám každému 1000 korun, kdo najde něco, kde řeknu o Rusku něco pozitivního, nebo že hájím Putina. To je naprostý nesmysl. Já jsem tuto nálepku dostala jenom proto, že jsem od počátku začala říkat, prosím vás, my jsme ale vůči tomu velmi velkorysí. My se příliš do toho konfliktu zapojujeme, jako bychom byli jedna bojující strana. Ostatně to pan premiér řekl, že jsme ve válce, nejsme ve válce. Já jsem řekl, to ale přílišné zapojení na místě, když to jsou naše sousedé. Nechtěli bychom my, kdyby nás napadl nějaký agresor, aby se náš skoro soused, dá se říct, zapojil taky? Já myslím, že sousedství s tím nemá co dělat. Humanitární pomoc všemi 10. Já jsem řadě starostů pomáhala vymýšlet různé smlouvy, aby mohli něco prostě poskytnout a aby to mohli to jako vůbec jako nespochybnit. A dodávky zbraní na Ukrajinu? Zbraně nejsou humanitární pomoc.